mu asi nějak začal nadávat nebo co, a Adamko řekl, že se hned vytočil, že to byl sarkazmus. Aha. Já jsem dostal. I like your god, dude. Kamo, to co bylo za damage brokovnice? Pustil si pro mě, ne? No, však jsi mrtvej, to je logicky, že pro tebe půjde, vole. Máš tam jako port note? Jo. Já hledá. Je na no, už si po mě střílí. On má málo, vole, on má 32 dostal. On nic nemá, má 60. Dělej, pojď. Jo, tak okay. Snažím se, vole. Zastav mě hlavně. Počkej do piči. No, blázen seš, ty vole. Kurva, už je viděl, to je v piči. Dělej, pojď si, proč pojď, pojď sem. Dáš ty kokot, já vyloženě sem půjdu. Ne, on mě zabije, busta! Před dokšit zbraň to AKčko! Ježiši Kriste, kámo! Kamo, můžeš se prostě... Kamo, můžeš aspoň... Kámo. Můžeš aspoň... Kamo, sorry, že mám AKčko, sorry. Kdo se aby byl de... Máš nejlepší zbraň ve hře, ty kokote, a vymlouváš se. Co jsi řekl, ty kokote? No, už jo, že mě viděl. Mám fialovou čáčku už. Já prostě střelím do nákladňáku, no, ale... Tebe naložím. Minus 70. Ty pičo, docela insane týpek. Docela magor, blázen. Dva kámoše, vole. Na kolozo, nebo na? No, jednoho, no. Čem se? Nenapadne ti všechny, prostě. Tak já jsem myslel, že mě puše druhý, že já jsem neměl hápka. Jo, ty jsi myslel. Já to chápu, že ovšem. Nevím, kill check. Ha! Paulo, Paulo, vole! Edit! Edit, jí to vyjelte! Jo? Tady se jde ding. Osm, dát, vole, píčo, do lobby, a chvíkos. Já, co dostal? Má movement jak had. Oči, oni mě neví. Já tak ví. Ah! Kamu, hlavně nechcípni, já tam nejsem. 110, tak opravár. Ten druhý dostal snipe, ten druhý dostal snipe. Jenom bude pušovat. Ter. Bo. A karitina? Aha ne, tak to je fotbalistka. Takže to je ten skin, to je Skylar, vole. OK, Face Clan, recruit montáž. 2021. Tak dík, že jsem posral montáž, kokotina. Oh shit! Oh shit! Oba jsou na hit! Oba jsou na hit! Spray, oba jsou na hit! Druhý je taky na hit! Ježiš, to by bylo tak insane! Face Clan, Face Clan! Tak nic. Do in! Skrrra! Insane Violeta. Ty tam prostě přijedečně oba fokusujou. A ty jsi strašně našlapanej blázen. Já jsem. Teďka jsem ti ukázal, jak hraješ CSko. O, tamo, jaký fighty tam jsou. Píče, to je daleko, jako ko. Pojď za mnou. Fajtí se tam, na kraj zóny. Ah. Dáš customky? Ne. Na ty 24 chci dát ty movingy s 50 lidma. Nějaký jednotená. Tady byl zambutky. Tu. Co v pohodě, Jakuba? Tu. A, tady mají do raketomeček. Maj. To vidím na nějaký na tý raket drive win. Ty čte, jo? A já. Čte ten motý. Nahoře. Haló, nahoře. Který dostal?
Tady je strom. Ty píče. Ah, už trefit. Kamo, ale tak z jaký strany už jde, do píči? Pak svej. Kamo, může někdo zničit ten strom? Jako, seš na head, jo? Udíkej, vole. Ho, ho, ho. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, pojď tam. Pojď sem, pojď sem, stopni přede mě, stopni přede mě. Vyskoč. Neodvíjí! Skoro? OK, teďka udělám insane play. Tohle půjde do face clanu, do hlavní montáže roku. Kámo, to by bylo tak sick. Přebím? A druhý paku zajebu. A můžeš tu nabít, kámo? Oh! Oh, pode mnou je jeden. Co to je za kokoty, kámo? Co se nechtěl spadnout? Jdeš do píče. Chceš jim skočit do boxu? Chceš jim skočit do boxu? Jo, pojď tomuhle, pojď! Ah! Awesome. Dobrý. Čekaj, ne, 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 ne! Chiluj, chiluj. Koukal si už na streamu, nabíral na Janka. Jo. GG. Ale denně rybičky. Dobrý, mám všechno? Máš za rakety nějaký? Easy ne, vylete, mám to pod kontrolou. Vydělal jsem, jo. Nevyžral, ne? Však ten první je tvůj kill, nebo? No, druhý jsem dal 105, vole. Jdem se, no, tak ty se zhealoval, vole. Tak jako mám čekat, až se vyhýluje, jo? Nebo jako co? Já už nemám bounce pady, kolik máš bounce padu? Málo. Kolik máš, ty kundo? Dej, dej nějaký. No, nula. A řekni mě, kde jsou jako. O! To byl jeden, ale to byl jenom jeden. Jo. Že mám dobře hrát. On tam fakt jde? On je v tom křoví. No, tam je. Počkej, počkej, já mu chcel nějaký insane ten noskou. Ty pičo, bylo docela včasný. No, no, ať staví, ať staví, ať staví, ať staví. A pičo, ať se neschovává. Pojďte, pojďte jenom sprayovat, hej, puste, puste, jenom sprayovat. Ne, počkej, já mám insane napad. Co dělá? To je cringe koko, to jako tohle docela, no. Ten asi já na něj vědu, že díky tam. Oh, to bylo tak close. Dobrý, pěkná práce bylo, to je pěkná, pěkná. Jdi. Jdu nahoru. Počkej, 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 počkej. Oh, škoda. Dobrý, padá. Spadl. Je, vole, to nemám bounce pady! On nemá mes už. Já nemám bounce pady, kurva. Nechal na úplnu. Pála jsem na loskou. Nechal na úplnu do píči. Já jsem neměl bounce pady, vole. A co, jako, kdy to je jedno, vole? GG. Druhý night, tady ven.